Tak byla to velká škola futsalu. My jsme hlavně chtěli nastoupit do toho zápasu, aby jsme nedostali rychlej gól jako s Azerbajdžánem. Bohužel asi ve 20. vteřině jsem udělal hroznou chybu, kdy jsem věděl o hráči celou dobu a měl jsem ten bal na noze a nevím, co se tam stalo, asi jestli mi podjela noha nebo něco, najednou prostě měl ten balon von a dal gól a 1-0 vedli, že jo, dostali se na koně a pak už to bylo hodně těžký, 2-0 půle, řekli jsme si, že to ještě zkusíme, prostě, že nemáme co ztratit 20 minut do konce, že tam necháme všechno, ale bohužel první střídání najednou bylo 5-0 a bylo po zápase, no, tak už prostě to byla lekce futsalu, no. Tak měli jsme tam nějaké šance v první půli, no, je to asi on nedůrazu nebo možná chybí síly v té koncovce, nevím. Pak druhý půli tam jsme měli prázdnou branku i úplně a nedali jsme, a to už byla kvé křeč, no.